Tak zdravíme, zase jsme online, protože je 6.30, je právě tolik, kolik je. A začíná vaša oblúbená prvá, teda prvé vydanie a prvý diel Združený Talks, který je súčasťou teda 4. dňa feministické konferencie, kterou organizují Združený za podpory nadácie Rozy Luxemburgovej. A teda okrem združien, teda Mají a Anešky, tak sa k nám dneska pridáva aj Kristýna a Nika. A ja by som asi na úvod vás nechala všetky, aby ste sa predstavili, aby ste samé povedali, čo uznáte za vhodné, aby som nepovedala nič, čo je tajné. Tak možno Maja, že by začala? Zase Maja. Áno, áno. Tak jo. Lebo Aneška sa príliš bojí, takže s ňou som nechcela začínať. Ďakujem. Ne. Tak, Maja. Tak já už jsem se představila první den, ale řeknu to znovu, jsem Maja a jsem členka Združen a připravovala jsem tuto feministickou konferenci, nejvíc jsem se starala o dramaturgii a o produkci a asi je to všechno. Předávám slovo Anešce. Já bych chtěla iba upozornit, jako Maja nenápadně naznačila, že jak vás zašejmovala za to, pokud jste nepozerali první den feministické konferencie, že ona se už teda představovala. Tak Aneška, co by si o sobě povedala? Tak já se jmenuji Aneška a jsem spoluzakladatelka Združen a nevím, asi takhle na úvod. Jo, to kľudne stačí, akože nemusí to byť nejaké vyčerpávajúce bio, toto není pracovný pohovor. Ja by som sa teda ale menom všetkých divákov a diváčok chcela Aneške, Maji a všetkým ostatným združenám a združenom a združenčatám poďakovať za túto svoju konferenciu a že ju zvládli urobiť aj takto online. A možno teraz by som predala slovo Nike, aby si sa nám predstavila, alebo teda respektíve našim divákom, diváčkám. Slyšíme sa, Nika, my ťa nepo... Čujeme? Počkaj. Niečo sa deje? Nevieme. Skús ešte niečo povedať. Kristýna, ty počuješ Niku? Ne. Ne. To je... Kristýnu sme slyšeli, hej, ale Nika nám nejak vypadáva. Máme to... Rozmýšľam, že teraz skúšam, režia to už rieši, takže skúšame možno Nika skúsiť, ty máš asi, ale není zapnuté ani, že by si bola mutnutá alebo čo, a predtým sú ťa počuli. Aha, tak skúsime, možno teraz ty si, a už sa zase odmutla. No toto je strašné. To je proste, technika je proti nám, proti feministkám, to je hrozné, to je ten patriarchát. A zrovna teď, když jo, zrovna se bavíme o Brně. No, jako... Zrovna s Nikou v té pauze bavili, že rozhodně chceme zmínit něco o smrti patriarchátu a tohle je ten trest. No, jako patriarchát, nechcem to hovoriť, ale má uši všade zjavně. Takže možno skús zatiaľ, Kristýna, možno sa to nejak rozrieši, tak skús zatiaľ, Kristýna, môžeš ty predstaviť sa a potom snaď aj Nike predáme hlas. Jo, tak ja som Kristýna Pešáková a v kontextu feministického aktivizmu mne napadá, že som v Brně začínala svý feministický aktivity v rámci brněnské pobočky Amnesty International a pak som vlastne začala působit v Nesehnutí, kde jsem se nějakých 15 let podílela na feministických aktivitách, na sexistickým prasátečku, na genderově citlivým vzděláváním, ale i na spoustě dalších méně oficiálních feministických aktivistických legráckách, ke kterým se třeba nějak dostaneme. A jo, možná ještě jedna věc, taky jsem spoluzakládala feministický časopis FEMA, který ze začátku fungoval tištěně, pak už bohužel ne a byl nějakou dobu ještě online, tak to z těch feministických aktivit. Tak to je celkom hodně teda. A možno teda, keď Nika sa nám teraz odpojila, tak dúfajme, že prekoná tento sklený strop a že sa k nám zase brzo vrátí, ale a už sa prihlasuje. Už sa prihlasuje, Nika. Áno, slyšíte mňa? Jo, slyšíme! Super. Musela som to přes apku tentokrát, ono to většinou bývá lepší přes prohlížeč, ale tentokrát evidentně apka byla lepší. No každopádně jsme rádi, že jsi to s námi a že se můžeš teda představit a zapojit do dnešní debaty. A to jsem taky moc ráda. Trochu mě mrzí, že jsem neslyšela Kristýnu, ale už si nějakou chvilku známe, tak trošku si dokážu představit, co říkala. Něco o smrti patriarchátu určitě.
dalších zmínek o sobě. Já jsem Nika a vlastně úplně můj původní background je spíš jako takový jako akademický feminismus, ty původní kořeny, ale pak jsem přišla do nesehnutí a akademická sféra upadla v zapomnění trošku dokonce, takže už 2 roky píšu diplomku. A vlastně působím v nesehnutí v tuhle chvíli, kde se věnujeme hlavně genderově citlivému vzdělávání v podstatě v tuto chvíli a to si myslím, že stačí na nějaký úvod. Jasně, určitě stačí. Já jsem myslela, že na úvod bychom se takto představili a že bychom možno mohli urobit taký malý brainstorming, který už trošku bude čerpat asi z toho vašeho představenia, že byste si mohli urobit takovou nějakou pomyselnou mapu feministického Brna, aké vlastně organizácie, města, časopisy, organizácie tu vlastně fungují, protože možno to je prvýkrát, kdo si dneska zapíná náš podcast. Dobre, už som na to urobila pravidelný podcast. Združený talk, možno to rozbehneme. Ale každopádne, ktorý si zapýta teraz konferenciu a chcela by sa dozvedieť viac o tom, kde napríklad sa môže zapojiť, alebo čo v Brne teda funguje. Takže ja keď som to monitorovala, tak sme spomenuli Združený, tie pravdepodobne všetci poznajú, keď sa k nám pripojili. A vy ste teda obidva, aj Nika, aj Kristina, hovorili, že ste z nesehnutí. To je ale pomerne tiež dosť známa organizácia, už si myslím, dnes. Či sa mýlim? Ja ako PR-istka nesehnutí doufám, že je známa. Ale myslím, že som trošku ovlivnená. Tak... Já si myslím, že hej. Já si myslím, že nejenom v Česku, mm-hmm. že určitě na na Kavkazu určitě všichni ví. Všichni Kavkazané povinně. Ne, to nebylo úplně random. Myslím, že nesednutí mm-hmm. jako realizuje hodně projektů na Kavkazu třeba, takže jako... Jo. Tak nejen, že o vás teda vědějí, ale aj informovaně vědějí zjavně. Ano, je to tak. Nesehnutí kromě vysloveně feministických témat například pomáhá občanským iniciativám tady v těch oblastech. Koľko už vlastně přesně nesehnutí funguje? Já jsem v Brně nějak tak 12 rokov a tak nějak jako sledujem pozdálí od nějaký... Mám pocit, že za tu dobu se to celkom rozrástlo. Takže keď... Od roku 1997. Jo, tak to už je nějaká historie toho aktivismu. A čo ty nám poznáte? Pardon? Za sebou u Jaré oslavy 20 let i takže... No už, aby to bolo. No, 30. A tak možno ešte skúste spomenúť, čo pre vás je také typické feministické v Brne, okrem teda organizácií, ktoré sme už spomenuli. Tak já si myslím, že v Brně vždycky byla nějaký jako potenciál pro feministický aktivismus. Hodně si myslím, že vlastně to podhoubí dělal obor genderová studia, který byl na Fakultě sociálních studií, což je možná taky nějaké téma, které tady dneska ještě padne. A vlastně nesehnutí genderový studia, Amnesty International dlouhá léta měl kampaně proti násilí na ženách, takže tam se taky řešily feministické témata, ale pak to byly organizace, které vlastně vznikaly při Fakultě sociálních studií, jako Genderový informační centrum NORA nebo Gender Centrum, takže spolky, které vlastně hodně souvisely právě s tím oborem genderová studia. Kudně, hovorte, nemusím odovzdávat slovo, keď vás čokoliv napadne. Já třeba bych řekla za sebe Vesmu, která vznikla před 150 lety a je vlastně poměrně dost taková významná organizace, která vlastně vznikla jakoby za účelem vzdělávání žen a fungovala vlastně až úplně do nedávna. A něco se s Vesmou teďka děje, asi možná se bude nějak obnovovat, ale to je ještě tak jakože docela nejistý a v nějakém procesu, takže třeba to mě Vesna. Tak myslíme na ňu, aj do budoucna. Kristina, ty si chcela něco povedať možno? Mělo hodně taky tradici akcí právě proti násilí páchanému na ženách, že vlastně řadu let se dělaly 25. listopadu akce proti násilí na ženách, do kterých se právě připojovaly jednak organizace, které se otevřeně označovaly za feministický a jednak organizace, kterých je v Brně taky poměrně hodně a které právě pomáhají obětem domácího a partnerského násilí. Takže do těch aktivit
světových byly zapojeny i organizace jako Persefona a další, takže některé z těch organizací se třeba úplně jako feministicky neoznačují, nicméně myslím, že součástí toho feministického aktivismu jako tradičně byly taky. A myslím si, že Vesna možno byla významná i v tom, že aktivizovala alebo se v něj činili aj starší ženy, že ano, což je skupina, ktorá môže byť niekedy, ako sme to napríklad spomínali, že tie genderové štúdia, čo je typicky na vysokej škole, sú spíš ako keby mladšie ročníky, takže možno aj Vesna mala význam v tom, že na seba naväzovala proste seniornú časť obyvateľstva. Takže si myslím, že ako bolo by fajn, keby v nejakej podobe pokračovala ďalej, ale to už trošku je také tajné. Inak teda pripomeniem, že diváci, diváčky, sledovatelia, sledovatelky, sledujúci, kľudne píšte otázky alebo nejaké komentáre, môžete kľudne písať, čo pre vás, ako ste sa zoznámili, ako ste vstúpili do vôd feministického Brna. A zatiaľ my budeme pokračovať brainstormingu. Možno to nejsú len organizácie aktivistické alebo akademické, ktoré sme spomínali, ale sú aj nejaké miesta, podniky, možno nejaké festivály, kultúrne udalosti, ktoré sa vám spájajú s feminizmom alebo s príbuznými témami? Ja bych určite zmínila tri otázky, pretože ja si myslím, že je to takové ako fakt jako důležité místo jako v Brně obecně, ale i když se možná jako neoznačuje jako feministické per se jako organizace, teda ne organizace jako družstvo, ale myslím si, že to je takové jako fakt důležitá součást identity a že prostě jako já jako členka teďka združen třeba jsem si vždycky tam jako cítila, že tam máme jako svůj prostor, že jsme tam vždycky mohli dělat schůzky a taky v třech otázcích se už dlouhodobě realizuje i podzemní univerzita, což je jako neformální univerzita pro lidi, kteří se nudí ve škole nebo jsou moc vzdělaní nebo moc starší na univerzitu. Něco takového psalo v anotaci, já to teďka jenom trošku zjednodušuji. Ale třeba tam Katarina, která je teda velmi skromná a to určitě neřekte, tak já to řeknu za ní. Katarina tam organizovala, teda založila takové skupinu, která se jmenovala Feministický čtenářský kroužek. A myslím si, že to pro mě třeba bylo jako jedno z nejdůležitějších fakt jako událostí v Brně, co jsem zažila. Fakt jsem tam jako seznámila se spoustou feministek a feministů v Brně a bylo to fakt jako to, mělo to takový fakt jako magický účinek na mě a na spoustu dalších lidí. Takže tak tři otázky a čtenářský kroužek. Pak jsme tam jako ještě realizovali takové setkání radikálního vyšívání, což je samozřejmě jako variace na to, co dělali Kundikru, což je takový jako slovenský spolek, teda skupina aktivistická, která předává lidem znalosti vyšívání, ale toho radikálního. Určitě jste se seznámili s činností, kterou dělají už dlouhý léta. My jsme něco takového taky dělali v třech otázkách a bylo to jako i feministické. Já si myslím, třeba já jsem to dělala a vždycky jsem tam lidem nutila nějaké feministické slogány, takže asi to bylo feministické. No a byl to prostě diktát. Ano, byla to čirá propaganda. Takže tak, tři otázky. Jo, a ještě bych zmínila, Kristýna to už řekla, ale myslím si, že je velmi, možná trošku jako podceněný spolek, já si myslím, že moc se o nich jako tak nemluví, ale třeba jako Nora si myslím, že je fakt jako super organizace, že je taková jako menší, ale taky se jim podařilo uspořádat spoustu akcí a jedna z nejdůležitějších věcí pro mě, co udělala Nora, byla feministická škola, kterou organizovali v roce 2019. Minulý rok se to nepodařilo kvůli koroně, ale třeba tam byli, oni uspořádali takovou jako třídenní feministickou školu, kde se potkali lidi z Maďarska, Slovenska, Česka a Polska a taky to mělo
taky to bylo nádherný hodně lidí, které jsem potkala třeba tam, s nimi dodnes spolupracuju. Třeba Mina Baginová, kterou jste teďka mohli vidět, tak nevím, jestli by byla na této konferenci, kdyby nebyla škola, kterou uspořádala Nora. Takže zdravím Noru a přeju jim hodně úspěchu do budoucna a hlavně hodně úspěšných grantů, protože jinak nemůže fungovat. Takže tak. Všechno ode mě. Maja, prosím. Co teď? No já čakám, že či se někdo chytí slova, lebo nechcem jakože to nějak nutit. A co ty, Katarína? Ale tak já povím, až, ale najprv naše hostky, to máme návštěvu, tak návštěva musí prvat. Já se nevím, něco dalšího napadá vůbec, protože vlastně jsem uslyšela hodně věcí, o kterých vím, ale vlastně se mi nevybavily v první chvilce. Uvědomuji si zároveň, že je to pro mě jako velice přínosné se to tady znovu jako uvědomit, kolik nás v Brně je a vlastně často hlásám, že bychom vůbec v rámci České republiky měli více fungovat jako nějaké feministické hnutí, nějak jako propojeně. A teď si zároveň sebe reflexivně jako uvědomuji, že v tom nejužším okolí v tom Brně zase takový přehled vlastně nemám, nebo nemám takové vazby, jak by si přála, takže já nikoho nedoplním, ale vlastně poděkuju za to téma, že jste tady nějak takhle vytáhlo. Jo, a co mě napadlo doplnit, jedno jméno spojené s univerzitou zase sice, ale jako odloučené pracoviště na pedagogické fakultě Luci Jarkovskou nemůžu opomenout a její duo docentky, který mají s Kateřinou Liškovou, protože to mi přijde jako super projekt, který je hezký a měl by zaznít asi. Já si myslím, že je super, že Nika zmiňuje právě jako Lucii Jarkovskou, která mně přijde, že byla často takovým jako spojovníkem nebo spíš spojovnicí toho feministického aktivismu v Brně, který často jako nebyl navázaný na žádnou organizaci nebo sdružení, ale spíš na nějaký jako témata nebo akce, protože Lucie byla často ta, která táhla nebo iniciovala oslavy Mezinárodního dne žen a další akce. Takže bez ní by řada tady těch akcí rozhodně jako nebyla v Brně a často byly velkolepý. A zároveň mi přijde jako velice podstatné propojovat právě ten akademický svět s tím aktivistickým. Myslím si, že na to jako často narážíme, že ty spojnice tam nejsou. A jestli někdo tady v České republice tu spojnici jako vytváří, tak je to určitě Lucie. Takže si myslím, že je potřeba, aby to zaznělo. To mi aj dobre padá, pretože duo docentky by sa nás aj rado opýtalo otázku, takže týmto zdravíme a ďakujeme Lucii a taky Kateřině za všetky ich aktivity. A teda duo docentky sa nás družne, spoločne pýta, či považujete feministické dění v Brně za něčím specifické od jiných míst, třeba od Prahy nebo od Bratislavy, nebo od Vídně, nebo Krakova. Jako, ale spíš chápem, že ta Bratislava a Praha jsou asi také ponukající se prirovnání. Mně vždycky přišlo, že jako na Brně bylo super právě to propojení, které tady padlo. Jednak ještě když fungovaly genderové studia jako takový, tak právě mně přišlo, že přinášely ty jakoby informace akademické z výzkumu, prostě jakoby fakta a důležitý věci a ty přenášely vlastně, nebo z těch čerpali potom různý jakoby neziskovky a organizace feministický, který pak i díky nim vlastně mohli dobře argumentovat v těch jednotlivých tématech a snažit se třeba převádět tu nebo to tak vnímám, že bylo důležitým úkolem, nebo jak vnímalo svý aktivity nesehnutí, když já jsem v něm pracovala, vlastně přenášet ty informace z toho akademického prostředí a překládat je jakoby do srozumitelné řeči, tak aby se dostali ty informace k veřejnosti. Takže tam mně přišel ten jakoby spojovník hodně důležitý. A mně možná ještě připadá, že je to klasicky jako v tomhle je Brno specifický ve více ohledech, že se vlastně všichni tak trochu známe. Nebo úplně, že mně vždycky připadá, že Brno je sice velké, ale vlastně je hrozně jako propojená i v tomhle ohledu mi přijde, že se jako víc vzájemně známe. A nevím, a myslím si, že to není tím, že je nás tak málo, ale prostě nějak se tady vytváří lapety vazby, nevím, mě s tou vzduším. Jako to je možná i tou kompaktností Brna, já teda
porovnávajme s Prahou, lebo v Prahe som teda bola, ale nikdy nežila. Tak to neviem úplne porovnať, ale tu Bratislavu trochu poznám a Bratislava celá ako mesto je proste rozťahaná. Jako to je proste také natiahnuté na jednu stranu, na druhú stranu, hrozne rozlahlé, na to, že není o toľko väčšia, ale samozrejme každý deň tam prídu proste 10 000 ľudí za prácou z okolitých všetkých možných celozápadného Slovenska skoro, ale že Brno je také kompaktnejšie, že má to centrum, zatiaľ čo to Bratislave to centrum tak ako je a není, lebo vlastne to centrum centrovaté je, no je to proste také akože a vlastne tie podniky, pokiaľ nejaké sú, tak sú ako keby od seba ďaleko mi príde aj niečo aj fyzicky a že Brno je také akože, že v podstate sa to tak, je to taký lievik, že všetci sa niekde v nejakom bode proste stretneme. A že aj keď sa nepoznáme možno úplne, že sa ani nepoznáme, ale vlastne o sebe nejak vieme. Že proste tak nejak ako vidíme, poznáme tie tváre, niekde sme sa stretli, či už to bolo u Trhocáskou, alebo to bolo v Alfe proste, alebo niekde, tak sme sa nejak videli. No. A mne príde teda, pardon, že ešte si berem teda slovo, Aneška, ale že mne príde teda aj dôležité to prepojenie na ten queer aktivizmus. A že vlastne to prepojenie vlastne s tými teplými témami, to vlastne ide ruka v ruke. Že mne príde, že napríklad aj tie medaže, ktoré ja si pamätám, boli vždycky tak trochu queer, že to bolo nejak proste ako také rôzne. A aj vďaka možno tomu pôsobeniu napríklad ateliéru telového dizajnu na FAVU, ktorý tiež tieto témy proste prináša a nejak v tom priestore vlastne kultivuje a existujú tu proste fyzicky. Takže aj vďaka tomu. Aneška, ty si chcela niečo? Jo, já jsem vlastně jenom chtěla říct, že, a nevím, jestli to je jenom specifický pro Brno, to asi ne, ale že tady hodně lidí je jakože ve více kolektivech najednou, což jako na jednu stranu výhoda, protože se pak snadně jako ty kolektivy propojují a spolupracují, a na druhou stranu je to nevýhoda, protože třeba pak ten člověk jako má roztříštěnou pozornost a třeba jakoby nemá jeden ten kolektiv jako hlavní a je to potom prostě náročný. Takže třeba tohle mě jako napadá, ale prostě nevím, jestli to je v Praze nebo v Bratislavě stejný, ale v Brně prostě mě se z toho věšilo. No já, mě co napadlo jako první je to, že prostě jako kolektivy v Bratislavě nebo v Polsku jsou prostě jako zaměřeny na jedno téma, které je to prostě jako tlačí a to jsou útoky na reprodukční práva. Takže jako oni, i kdybyste možná chtěli věnovat něčem jiném, nemůžou, protože prostě je tam ta někdy končící jako hrozba. A takže mám obrovský obdiv pro Nebudeme ticho, Aspekt a Povstaně a tak dále. A na druhé straně samozřejmě jako všichni to hnutí v Polsku je fakt jako neuvěřitelné. Jako co dokázali, jak dokázali prostě propojit ten centrum, ty místa a města, město a venkov. Takže to mi přijde důležité. To by byla jako ráda, kdyby se jako třeba někdy podařilo jako i v Česku a v Brně, spíš jako to feministické hnutí ne tak jako odcentralizovat, že by prostě nebylo vždycky jako centralizované jako to ta Praha a to Brno a možná jako Ostrava, ale prostě jako i ten venkov, ale to jsou prostě jako takové sny. Ja si možno myslím, že vlastne, jak si to hovorila Maja, že možno sa musíme aj ako feministky naučiť robiť akože veci nelen preto, že sa bránime nejakému útoku proste, či už je to ako napríklad na Slovensku alebo v Polsku proste na tie reprodukčné práva alebo na LGBT ľudia a tak ďalej, ale vlastne vytvárať ako niečo pre radosť a také ako kreatívne, aj keď nám je... Kristina ma nejak vypadla, ale snaď sa pripojí. No, že vlastne nastolovať, akože nejak ako mysleť kreatívne o tom aktivizme a tvorivo a nie len ako keby v rámci nebyť len reakčný vlastne v tomto smere. Jasne, ale No, ale říkám, že občas jsou jako situace, ve kterých to není možné. Třeba jako já znám osobně jako spoustu jako aktivistek ze Slovenska, které to dělají jako ve volném čase. Mm-hmm. Jak teďka, že ve volném čase jako bojovat o svou jako důstojnost a taky realizovat nějaký kulturní akce, což si třeba jako my v Brně můžeme dovolit, protože jako neříkám teďka jako v Brně, že v Česku že je všechno skvělé a že se prostě jako žena nebo jako sexuální menšiny máme jako skvělé, ale říkám spíš, že nemáme takové jako přímé ohrožení, jak třeba na Slovensku nebo v Polsku, nemluvě. No.
Je tu teda aj dotaz na to, že či bude nejaká feministická akce v lete, nejaká kultúra pro ženy, alebo pak duo docentky, že navrhujú, že teda pokiaľ nám to COVID dovolí, tak by sme mohli urobiť nejakú femi party, aby si ženy oddychli a zatešili sa od toho záprahu, čo si užili počas lockdownu. A na tom sa asi všetky zhodneme, že to hodne na ženách stálo a padalo, či už tí, ktorí pečovali doma, alebo pečovali proste profesionálne a pečujú profesionálne. Tak možno aj to je nejaký návrh na takú, ako sa teraz hovorí, networkingovú, networkingovú akciu. Ja som vždycky pro. Ja som určite taky pro, ať sa duo docentky ozve nesehnutí. Zapisujem si, je to aj nahrané. Já si pamatuju, a to mě napadá možná, co je pro Brno specifický, že se z více stran někdy jakoby ozývají hlasy po tom, aby se něco stalo. Naposledy, když jsem to takhle slyšela, tak to bylo více žen v mým okolí mluvilo o tom, že by bylo dobrý vydat knihu pro děti o zajímavých feministických osobnostech. A tady ty hlasy se pak jako spojily a ta knížka je venku. Takže teďka se z více stran slyším, že by bylo dobrý udělat nějakou akci na podporu osob, který pečujou, nebo zejména žen, který pečujou, tak možná za chvíli se to taky stane. To je ten vesmír, jak si to proste stelesňujeme, že jo? Bolo, stačí si predstaviť rovnoprávnosť a proste je to tady. Když jsme u toho, co by se mohlo dít v létě, tak já udělám trochu reklamu spíš z Prahy pocházející akci, což je snad týdenní dokonce taková jakoby feministická škola nebo setkání, které jsme měli poprvé minulý rok a pořádá to vlastně skupina feministek, feministů kolem katedry genderových studií na Karlově univerzitě. A nevím teď název, ale určitě hodím do Facebooku prostě odkaz. Minulý rok jsme tomu říkali Butlerjugend, ale myslím si, že to už neplatí. Že už to má nějaký trošku jako pro širší veřejnost uchopitelnější název, ale ta akce bude probíhat v letě a nějak, pokud se ještě volná místa, tak tam hodím odkaz. Myslím si, že jsou. Je teď sání finance na to, aby to mohlo být ve větším a má to být snad 5 dnů nebo týden. Takže pro tak, ty, co jsou opravdu nadšený, tak tohle je ideální věc. Tak super, tak máme to všechno v zápise, verejně se to tu prohlásilo, takže už iba vybereme termín a mohlo by to být někde vonku, keď bude teplo. takže můžeme to nějak zkusit rozběhnout. To by bylo vlastně úplně nejlepší, keby jsme z této konferencie si rovno představili nějakou budoucnost radostnejšiu a osobnejšiu a možno to pomôže k nejakému takému väčšiemu presieťovaní na základe toho feministického aspektu, lebo ako Aneška hovorila, tak vlastne mnohí a mnohé v Brne sú vlastne v rôznych organizáciách, v rôznych aktivistických skupinách, ktoré môžu byť kľudne aj ako keby feministické, ale možno neriešia práve feministické témy, že jo, pretože to alebo respektíve také tie čisto proste feministické, napriek tomu, že majú nejaké ideály spoločné s feminizmom. Dúfam. Máme tu ešte aj otázku nielen na feminizmus v Brne, ale charakteristiky feminizmu v Česku, na rozdiel od iných zemí. Tak vedeli by ste nejak tak ten český feminizmus odlíšiť od tých ostatných? A možno nemusíme len dávať V4, možno skúsiť aj toho nemeckého alebo rakúskeho feminizmu, alebo tak, že predsa len môžeme sa vzťahovať aj k iným krajinám, než my tu medzi sebou. To možno ty víš líp, ty si tam bydala. Ale ja som... Jako bola sa tam pol roka. Ale ďakujem. Maja má tu selling hard, ja keby Maja by mala byť moja proste PR manažerka. Mňa to len tak napadlo, že sa vlastne stále vzťahujeme akože k tej V4 a že niekedy sa môžeme proste zamyslieť aj nad tým, pretože ja teraz možno poviem úplne od veci, ale mne príde, že to je napríklad na českom envirohnutí vidno, že Nemecko je blízko, že tam je proste nejaká spolupráca v tom envirohnutí, že tie proste stratégie sú nejaké prepojené, že spolu komunikujú tie aktivizmy. Čože ja ale si nemyslím, že nutne napríklad funguje u toho feminizmu, čože je pre mňa zaujímavé, pretože to Nemecko tu je. A koniec koncov, ako keby aj v podstate nemecká nadácia nám toto financuje, ale napriek tomu mám pocit, že tam to nejaké, ako keby, že sa to tak úplne nestretáva. Což neznamená, že sa nesretne v budúcnosti. Třeba.
jako myslím si, že je tam propastný rozdíl mezi tím, jak jsme daleko prostě tady v těch otázkách, jako pokud bych se zamyslela nad Rakouskem a Německem, kde nějakou představu mám, tak si myslím, že řešíme, že tak, jak jsme se bavili o tom, že prostě v Polsku řeší úplně elementární záležitosti, útočící na úplnou podstatu prostě nějaké svobody té bytosti, tak prostě už není kapacita, není prostor řešit další otázky, tak si myslím, že podobně propastný rozdíl potom je mezi náma tím Německem nebo Rakouskem, že vlastně tam je možnost už řešit jako to, co tady zaznívalo, prostě jako nějaké, jako proaktivně do toho vstupovat vlastně. My ještě pořád v tom Česku vlastně reagujeme, sice ne na úplně takhle jako bazální útoky, jako v Polsku jsme o krůček dál, ale pořád jsme ještě o dva kroky pozadu za těmahle zeměma, podle mě. A to je jedna věc, že vlastně tím pádem jsme v takové jako trošku připosránkovské pozici, mám pocit, a vlastně nejdem do toho proaktivně tolik. To mi přijde trošku typický pro český feminismus a zároveň to, co už jsem dneska zmiňovala, že jedeme v takové roztříštěnosti. Že vlastně, když se mě někdo ptal v nějakém rozhovoru, jestli to vnímám jako feministické hnutí, to, co vůbec v Čechách funguje, tak jsem musela říct, že ne vlastně, že připadne mi to jako roztříštěné do nějakých jednotlivých organizací buněk, které spolu jako moc nekomunikují vlastně, řeší si nějaké svoje téma a málo to jede v nějakým jako propojeným systému. Mýho pohledu, to mi přijde, to jsem negativní, ale tohle mi taky přijde typický pro český feminismus. Ale třeba co bude lepší do budoucna. Mně třeba přijde, že prostě řešíme víc to Polsko a Slovensko, protože nám to jako kulturně historicky blížší. A myslím si, že třeba zrovna my jako sdružení dost jakože podporujeme tady ty, prostě ať už ty strajk oběd nebo postání pokračuje. Byli jsme tam několikrát na Slovensku i v Polsku na demonstracích. Jo. A jako nemyslím si, že by v Česku úplně hrozilo prostě tady jakože nějaké zákazy, interrupci a tak, ale prostě je to jako děsivý a možná je to děsivější jako z Brna než třeba z Prahy, mi přijde, že prostě nevím. No, to asi pravda a vlastně jako keby ta věc je aj, že tých Slovákov a Sloveniek je to celkom dosť jako v Brně, aj keď už ťahneme aj na Prahu, ale inak teda ešte pán režisér ma tu vysmieva, že Čechy nejsou Česko a Brno je Morava, tak pardon, ja sa všetkým ospravedlňujem za túto svoju úplne, ja to viem samozrejme, ale napriek tomu, jako takto chybujem. Takže sa ospravedlňujem pánovi režisérovi. Ale pokračujeme ďalej v serióznej debate. Kudne, alebo v neserióznej. Je vám niečo na českom feminizme spiešné? Myslíte si, že je niečo smiešné na českom feminizme? Jako nesměšné, já jsem možná teď chtěla zmínit, pořád jsem přemýšlela, co bych řekla ještě pozitivního, protože mně přijde, že jsem hrozně nakydala na český feminismus. A přemýšlela jsem nad tím, že si tady umíme právě udělat i ze sebe jako legraci, umíme ty věci jako postavit právě na nějakým jako humoru, ale to není, že je to směšné, to je jakoby jako pozitivní rys, podle mě. Do docentky například. Dělám zase reklamu Lucie Jarkovské celou. No, ale jako směšné, nevím, to mě nic nenapadá. Naši političtí představitelé mi v tomhle ohledu připadají někdy směšné. Ale to není o feminismu. Mně přijde, že, ale to možná je jakoby celkově pro feminismus, že někdy je jakoby málo srozumitelný lidem. Jakože někdy je jakoby těžký ty témata vysvětlit tak, aby je lidi pochopili a proto jakoby se lidé často bojí těch jako nálepek feminismus nebo pojmů, jako je gender a spojují si je právě s něčím, co neznamenají. A jasně, vy jste tady zmínili okolní země, který možná jakoby řeší ještě jako závažnější problémy z hlediska jako ženských nebo lidských práv, ale je pravda, že třeba já za svou dobu jakoby působení třeba v nesehnutí a i vlastně teďka jsem se vždycky jako setkávala nebo občas setkávala s tím, že jsem třeba, jednou se mi stalo, že jsem měla vystoupit v nějakém televizním pořadu s nějakým tématem a řekli mě, že nesmím říct slovo feminismus v tom přímém přenosu. Nedávno jsem se bavila o
přednášení pro jednu organizaci, která je spojená jakoby s českým ministerstvem, a tam zase chtěli přednášku, kde nebylo možné říct slovo jako gender. Takže pořád mám jakoby pocit, že se tady jakoby pravidelně objevují takový tlaky, které jsou docela jakoby silný a systémový proti, no, který jdou vlastně proti tomu, aby jsme se mohli posouvat někam dál. Jo, to rozhodně podepisuju, jakože panika ze slova gender je velmi, velmi rozšířená v České republice. Často musíme uvažovat, když se snažíme komunikovat se školama, tak jakým způsobem vlastně to téma budeme prezentovat tak, aby to tam třeba ani nezaznělo ideálně. A shodou okolností jsme dneska proběhla první schůzka skupinky, kterou jsme založili při České ženské lobby. Vznikla pracovní skupina, která se přesně tady tou problematikou hodlá zabývat. To znamená jako komunikace tady těch otázek směrem k veřejnosti tak, aby byly ideálně přijímány jako více pozitivně, když to řeknu úplně jako banálně. Takže vznikla k tomu pracovní skupina, kam ještě určitě přibíráme další členy a členky a budeme se snažit přesně na tomhle pracovat, protože to je v České republice hodně zapíkaná záležitost. Mně přijde totiž, že feministky jako často bývají vnímaný jako osoby, které se jako na něco stěžují a pořád vlastně říkají, kde je problém, což jasně, když je někde nějaký problém a nerovnost, tak je dobré na to upozornit, ale potom se vlastně někdy ty témata hůř jako komunikují, takže mně přijde, že zrovna tady tolikrát zmíněné bylo docentky, tohle dělá jako výborně, že mně přijde, že možná jako české specifikum je to, že lidi berou nebo veřejnost bere ty, kteří mají smysl pro humor a kteří umí dělat jako, nebo sdělovat nějaké informace vtipně. A mám pocit, že takový ten stereotyp o feministkách je, že to jsou ženy, které se neumí jako zasmát a pořád si na něco stěžují. A myslím si, že tenhle stereotyp právě do docentky jako hodně výrazně vyvrací. Takže si myslím, že je potřeba dělat jako víc takových typů feministického aktivismu, který by bojoval tady s těma stereotypama o feministkách a feministech. Já bych se iba chcela povedat, že nemáme platené partnerstvo z dvou docentky, toto je naozaj čisto len fan klub. Ano, čisto to všetci na dobrovolnej báze samostatně, ale sa rozhodujú a sa im tento projekt teda páči, takže možno je inšpirácia pre niekoho ďalšieho, kto uvažuje nad niečím podobným, ako napríklad stand-upom zase z nejakej inej pozície feministickej, tak to je určite dobrý plán. Dobrá cesta. Mne ešte napadla jedna vec, ktorú sa asi český feminizmus slyší od feminizmu třeba na západe, že mám pocit, že hodně feministek jako si nechtějí říkat, že sú feministky a že ta cenzura nebo prostě nějaká není jako ze strany třeba těch médií, jak jste říkali, že prostě jste nemohli říct v tom rozhovoru slovo gender, ale že prostě i třeba minimálně jedna organizace, co vím, tak prostě která se věnuje jako feministickým tématům a prostě nechce se jako takhle označovat. A jenom prostě proto, že vlastně to má jako tak negativní to, jakoby, konotaci. A třeba i proto se tady ta konference jmenuje feministická, aby jsme prostě to slovo feminismus prostě normalizovali v tom veřejném prostoru. To jsi dobře vymyslela, musím ti to pohválit. Fakt. Taky to velmi chválím, je to něco, co jako mě osobně hrozně vadí, když vlastně komunikujeme v nesehnutí tady to, jestli půjdeme tou cestou toho jako ústupku, že vlastně budeme vynechávat ty slova, aby jsme se zalíbili, aby to bylo v pohodě. Tak jsem přesně toho názoru, že bychom, kdo jiný než když ne my prostě, že bychom v tom neměli ustupovat a normalizovat to, takže tleskám názvu konference rozhodně. Já rozhodně jsem jako taky ráda, že se konference jmenuje feministická, ale musím říct, že jsem byla jako účastná asi 50 tisíc debat vždycky, když něco vznikalo, když jsem byla právě u toho vzniku toho feministického časopisu, tak jsme byly dlouhé diskuze o tom, jestli se má právě jmenovat jako feministický, protože mně přijde, že tam je to věčné dilema, když něco jako označíme tím, že je feministický, tak už jakoby na první dobrou odradíme jako část lidí, aby nás poslouchali, protože tam budou mít nějakou nálepku, co to znamená, která se jim třeba nelíbí. A teď to je jako dilema, jestli teda oslovovat ty, co jsou v pohodě s pojmem feminismus, anebo jestli to nazvat nějak jinak, a komunikovat ten obsah a pak až teda říct. A mimochodem tohle všechno je jako feministický. No. Sama vlastně jako nevím, co je lepší cesta, i když jsem se už mnoha těch debat účastnila.
Toto je fakt jako zaujímavá téma aj pre mňa vlastne, ale zároveň si myslím, že toto možno to uvediem do nejakého kontextu môjho, že ja si nemyslím, že toto je iba české špecifikum, respektíve už ani na tom západe to podľa mňa není také bajné, ako to vyzerá, pretože tie anti-gender movements, ja si pamätám, že som bola myslím v roku 2018 na Európskej feministickej konferencii, ktorú organizoval Agender a práve tam bol jeden z keynote príspevkov aj od týchto anti-gender movements od dvoch výskumníčok z Polska, ktoré mňa to vtedy vlastne strašne zarazilo, lebo my sme v tom žili, že áno, že teda už Slovensko to tak ako vnímalo a vnímala som to dlhšie, ale boli tam fakt ľudia napríklad z Veľkej Británie, z západných krajín, ktorí boli ako úplne zhrození, že toto sa deje. Ale zároveň ako keby veľmi trefne podľa mňa ten príspevok bol ukončený tým, že a toto vám nehovoríme, aby ste nás ľutovali, ale pretože it is coming for you. A vlastne v minulom roku som zase mala, či pred tom roku 2019 som mala možnosť komunikovať v rámci jedného projektu s rôznymi gender equality officerkami a officermi, s rôznymi proste stakeholderami, pardon za to slovo, a stakeholderkami. Naozaj neviem, ak inak, proste v oblasti genderovej rovnosti vo výskumných organizáciách. Bavila som sa vlastne s ľuďmi z Norska, z Švédska, ktorí pre nás sú samozrejme taká tá, akože tá modla, jej bodaj by to tu bolo, jak v Švédsku a vo Fínsku a tak ďalej. Čož nechcem, ako, že by sme tam nemali pozerať pre nejakú inšpiráciu, ale bolo mi povedané od ľudí, ktorí sa tam mám vedú 10-15 rokov, že cítia, že za posledných 5 rokov je oveľa ťažšie vlastne o tých genderových otázkach rozprávať aj u nich. Čiže vlastne aj tam cítia, hoci majú nastavené také mechanizmy, o ktorých nám sa ani nesníva proste, že to by tu ako... A samozrejme v prípade niektorých tých krajín sú tam naliaté obrovské peniaze, tak napriek tomu tí ľudia, ktorí sa tomu venujú, dajme tomu v tých výskumných organizáciách, pociťujú, že je ťažšie o tých témach komunikovať. Takže možno by som len, ako, nechcem zase ako úplne tmaviť tú konverzáciu, ktorú tu máme, ale na druhú stranu, ako, aby sme si nezaspali na vavrínoch, že ako, tu sme v Česku a v pohode, pretože proste ako Slováci a Polky to majú horšie, hej, čo... Jako, je síce pravda, ale zároveň jako tieto, ja mám pocit, že tieto anti-gender movements a tieto rôzne iné sú také ako veľmi... Pamätáte si, určite si, vy možno ste v tom veku, že si pamätáte Nekonečný príbeh. Áno. A vlastne tam bola tá temnota na konci, že, ktorá sa tak ako rozlezala po tej krajine fantázie. Ja mám taký pocit, keď myslím na tie anti-gender movements a na tieto rôzne proste ako keby... letničiarské proste aktivity, ktoré sú pomerne dobre organizované a veľmi ako záľudné napríklad v tom, že preberajú vlastne našu vlastnú retoriku slobody a práv ľudských a podobne. Takže, ale možno by sme, aby sme trošku to aj nejak rozveseli alebo mysleli, čo môžeme teda urobiť kreatívne, tak zase nám tu na dôvod docentky kladie otázku, či nám v Brne typovo chýba nejaká feministická organizácia, či nejaká proste... Institúce. Nejaká institúce, organizácie. Napadá vás niečo? Môžu ja. Áno, Maja, môžeš, páči sa. Dobře. Já si myslím, že v Brně chybí nějaký prostor. Prostor větší, autonomně. A samozřejmě mám ráda tři otázky, to jsem tady zmiňovala, ale myslím si, že nám fakt jako chybí prostor a že bychom to měli mít jako prostor, který by mohl působit jako komunitní centrum a tak dále. Bezbariérový, ano, a kdyby se mohli prostě potkávat lidi, kteří mají zájem o feminismus, o LGBTQ, aktivismus a tak dále. Myslím, jako to, já to nevidím tak, jako tu hranici mezi feminismem a LGBTQ movementem nějakou pevnou, myslím, že to je všechno fluidní a že se propojuje, takže tak. A nevím, jestli se to prostě... jestli to je instituce nebo něco, ale třeba to je něco, co bych já osobně jako usilovala. Mně chybí strašně v Brně feministický knihkupectví, takže já vždycky nadšeně jezdím do Vídně, do toho jejich feministického obchůdku, tak to bych hrozně ráda měla v Brně. To by mohlo byť aj v tom priestore, ktorý Maja spomínala, že by sme to tak všetko ako... Ale teda aspoň otázci, keď už tu teda promotujeme niektoré tie české, tie brnenské organizácie, tak majú knižnicu tiež, takže aj tam sú určite nejaké feministické tituly, aspoň. Takže.
Napadá vás ešte niečo? Včas si hovorím, že možno by nám chýbalo nejaká skôr než konkrétna organizácia, možno práve nejaká takáto platforma, že, kde sa môžeme stretnúť. Ano. A možno to nemusí byť ani úplne ako keby formálna organizácia alebo nejaký kolektív, ale môže to byť proste fakt len miesto, kde sa budú stretávať feministi a feministky z rôznych organizácií a kde budú tak nejak ako komunikovať o tom, čo robia a tak nejak vlastne ako budovať ten, no to, to hnutie vlastne, že áno, a tú komunitu. Když máš klubovna. Jo. Oh, chýba nám klubovna. Když máš prostor, máš všechno. Nemusíš jako schánět non-stop nájem a peníze na nájem, takže myslím si, že by to fakt jako i přilákalo hodně dalších lidí. Já si pamatuju, že jsem byla na jedné debatě na klinice, kde se právě řešilo to téma toho feministického aktivismu a že hodně lidí právě vyčítalo, že tady jakoby v České republice chybí nějaký právě jakoby svobodný feministický aktivismus, který není jakoby napojený na žádnou jako konkrétní organizaci a financovaný třeba z nějakých grantů. Teď já to rozhodně jakoby nemyslím negativně, přijde mně to hrozně jako důležitá věc, ale je pravda, že někdy to pak člověka jakoby žene k tomu dělat nějaké aktivity, které jsou třeba podporované těmi grantovými schématy, takže mně přijde jakoby dobrý vůbec jako udělat si čas a prostor nebo mít tu možnost dělat jako feministický aktivismus, který je zaměřený na témata, který nám připadají důležitý, byť na ně třeba není nějaká jakoby finanční podpora. Přesně. Je hrozně důležitý, zároveň jako nejenom ta volba těch témat, ale i ta forma toho přístupu k tomu tématu, kolikrát to může být téma, které člověk chce dělat, ale vůbec ten jako grantový formát člověka nutí nějakou jako poměrně konkrétní cestou a hlavně určuje, kolik energie má člověk věnovat v rámci toho projektu něčemu, co třeba by mu nepřipadalo úplně nejdůležitější, takže to mi připadne hrozně důležitý, co Kristi řekla. Když si vemu vlastně třeba sexistický prasátečko, který jsme řadu let dělali v Nesehnutí, tak to vlastně začínalo takovým jakoby čistým feministickým aktivismem, že jsme se jakoby rozhodli, že nějaký téma nám přijde důležitý, sexismu v reklamě, a začali jsme proto něco dělat. Takže mně přijde, že někdy jakoby i tady tím jakoby svobodným feministickým aktivismem může člověk jakoby dosáhnout nějakých změn. A hlavně mně přijde jakože možná namotivovat ty, co nás poslouchají, jestli třeba nikdy nic takového nedělali, že vlastně v něčem je to jako jednoduché, že člověk může udělat menší akce ve veřejném prostoru, může upozornit na nějaký téma, který mu přijde důležitý. Takže ty cesty jsou docela jako snadné. Nebo jenom proto kreativní. Nebo jenom přijít na demošku. Tak tam není 20 lidí. A třeba 22. Jo. Ale takto postupně, možno budeme raz exponenciálně. To jsem se teraz naučila, jak byla korona, že exponenciálně to je rýchlo. To je vlastně výborná inspirace pro aktivismus, to bychom mohli nějak jako upokat, no. Aby se z feministického aktivismu stala velká celosvětová vlna. Jo, a třeba si myslím, že je to fajn, že já mám zase taký zážitok, že všetkých brněnských viac menej organizácií a feministických, že sú veľmi ako vítajúce, že vlastne ako keby, keď tam príde aj človek, ktorý sa možno nejak tomu nevenoval, alebo proste nikoho tam nepozná, tak ako nemusí to byť také ako trošku nepohodlné, že to je väčšinou také ako celkom fajn, že mám dobrú skúsenosť vždycky, keď sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa tomu tu venujú, že sú jako taky příjemný a taky, já použijem takové slovo low-key, prostě, že to není také, já například mám zkušenost z toho Německa, jak jsem byla toho půl roka, jak mi to tu teda Maja už předala, tak to povím, já jsem byla na študijnom pobytě, ale oni tam mali, a oni ma tam jako inšpirovali, že například potom s tím feministickým čitatelským krůžkom, tak to bylo něco, co oni tam robili, ale oni mali třeba nějaké jako věci, a viac akademické a ja som chcela, keď som to tu začala nejak akože, a to bolo fakt taká hurá akcia, že ja som napísala do otázku, či by sme to tam nemohli robiť a urobila som proste nejakú udalosť na Facebooku, kde zrazu bolo 400 ľudí a ako nás tam treba bolo 20 a ja som si fakt myslela, keď som to začala robiť, že to budeme akože nejaké 2-3 sa tam stretneme na káve, asi niečo ako povieme a že to bolo celkom ako,
A vlastne odtiaľ poznám kopec ľudí, aj Maja hovorí, ktorí sa proste venujú rôznym, rôznym aktivizmom a že vlastne aj sa tam nejak ako presieťovali a presne to bolo iba také ako stretnutie vlastne a už z toho išli ďalšie veci. Ale že napríklad som nevyskala tú skúsenosť, že ja keď som sa im ozvala, tak oni vlastne ma ako pozvali na nejakú akciu, ale bolo to také, no, také vlastne ako nebolo to také vrelé. A ja mám pocit, že teda keď sme už na tej Morave, pán režisér, tak ako... čo je prakticky skoro Slovensko. tak ako, tak sú tu ľudia ako príjemní a nejsú takí ako... neviem, to, taký kliky, áno, tak ako, že to není také ako exkluzívne, ale že mám skôr pocit, že aj keď sa pozriem vlastne aj po združenách napríklad, ako po vašej ako organizácii, skupine, kolektíve, tak ako každý z vás, každá z vás je ako keby iný, iná a proste funguje to. Funguje to, lebo je tam proste spoločná téma a nejaký ako spoločný záujem a proste... není to nejaké ako, že my sme tu cool a proste vy sa s nami... Sme cool. Sme ale cool, pretože nejsme cool. Dobře, chápeš, to už je post. Tu cool, to be cool, ok. tak ja som tým chcela podporiť to, že nech sa ľudia neboja proste aj písať komentáre, alebo napísať združenám, alebo napísať o nesehnutí. Vy máte určite proste dobrovoľníkov, dobrovoľníčky, čo je taký fajn spôsob, ako sa do niečoho zapojiť. Keď človek nevie akože byť do čoho, tak sa prihlási niekde ako dobrovoľníčka, je vždycky fajn, lebo aspoň zistí. No. Ja som dobrovoľníčila i v nesehnutí dřív, než som byla v združenách a bylo to jako ještě v době, když jsem ani neuměl pořádně česky, takže jako i přesto tam lidi byli strašně jako kamarádský a prostě jako se snažili mě do něčeho zapojit, takže jako fakt díky, to bylo super, jinak bych prostě neměla motivaci jako s tím pokračovat. Já si udělám možná takový hortfux o okénko teda, když jsme u dobrovolnictva protože bych chtěla podotknout, že co bychom teď jako opravdu moc chtěli, tak je vlastně nějaký navázání kontaktu s hodně mladýma lidma, jako ve věku, dejme tomu střední školy, nebo nějakých jako nízkých 20 let, protože se zabýváme tím vzděláváním a vlastně zároveň jako nutný, aby v tom zazněl hlas přímo těch mladých lidí, ale tím, jaký témata jsme dělali předtím, tak nemáme tady na tu cílovku úplně jako dobrý kontakt zatím. Takže pokud nás poslouchá kdokoliv, i kdokoliv z jiné věkové kategorie, ale speciálně z téhle věkové kategorie, tak velmi chceme navázat kontakt s takhle mladýma lidma. Takže ozvěte se, prosím. A budete muset sedět v děsivé kuchyňce, kde seděla chudák Maja, když k nám přišla. Protože chce být dobrovolnice. Nemáme. Takže je sehnutí v krásné kanceláři, takže to budete mít mnohem komfortnější. Ano, je to tady krásné. Maja hovorí, že ní se tam líbilo. Že bylo to takové jako comfy, jako kdybych byla doma, protože ten kancel nesechnutí byl vlastně byt předělaný na kancel. A tak mě vlastně napadá, jak si hovorila Nika o těch mladých ľuďoch. Já teda si už, jak to je zaujímavé, že vlastně hovoríš, že to je jako, že tam nemáte ten dosah a že je to vlastně zaujímavé, že já teda aj vnímám posledové, že se už presúvam do nějaké jinej fázy životnej, alebo ako to som prvýkrát pochopila, keď som počula trap, že starnem, pretože už som tomu ako, to som si prvýkrát povedala, že tomu nerozumiem. A TikTok? TikToku akože rozumiem, ale nepraktizujem, alebo nejak ako chápem, ešte stále to je dosť, ale no proste tým som chcela povedať, že fakt akože, že je to dôležité stále zapájať a mysleť na to, že fakt ako sa otvárať aj tým mladším ročníkom, nelen ako vzdelávanie, ale aj v tom feminizme, pretože oni majú zase nejaké už predstavy, nejaké spôsoby komunikácie, niečo pre nich funguje a podľa mňa je dôležité, aby sme sa spájali proste aj ako keby skrz tú vekové nejaké línie, pretože vlastne už sme to spomínali na začiatku, že s tou Vesnou, že to bolo super, že Vesna mala vlastne kontakt aj na ženy seniorky a že ono sa to niekde ako stráca, možno aj ak majú ženy tie rôzne dráhy, že vlastne potom kopec žien proste tie deti a tak a ne všetky samozrejme, ale že nejak sa to ako oddelí a že vlastne tam vznikne nejaká hranica, že videli sme, že tu je teda tá Vesna, ktorá niečo robí a potom boli sme ako keby, keď poviem my, alebo proste naša skupinka, ale že vlastne sa tam akoby stratí tá kontinuita a to prepojenie a je podľa mňa strašne fajn, aby tam bolo.
Protože to je například podle mě zase super na tom polském feminizme a na celkovo na tom polském aktivizme, kde například jako je velký a jako aktivismus vo Varšave, co se týká jako bývania samozřejmě z různých důvodů a tou tvárou toho hnutia jsou častokrát právě starší osamele žijúce ženy, které reálně o to bývání jako přicházejí a vlastně tak jako keby komunita jim vytvára jako možnosti a pomáhá jim v tom, aby vlastně mohli být aktivní a zastávat si svoje práva. Což si myslím, že je celkom jako jako důležité. Takže aj preto mi to přijde fajn, jakože čím skôr sa natiahnuť za tým, ja už slyším jak babička teda teraz, ale za tými mladými prostě. Potrebujeme tých mladých. Jako... Musím ještě říct, že co se týče právě té generace 15 až 20 letých lidí, takže mi to přijde velmi optimistické v tomhle ohledu. Já mám i potomka v tomhle věku 16 letýho a fakt se mi s těma lidma jako velmi dobře komunikuje tady ty témata. Vlastně, když si vzpomenu na sebe v tomhle věku nebo svoje vrstevníky v té době, tak tam vidím obrovský posun a ty lidi jsou tomu jako extrémně vlastně otevřený. Jako jde to úplně samo a vlastně nepotřebuje vůbec indoktrinovat, už jsou. Ale potřebujeme udržet kontakt, že nemusíme nikoho indoktrinovat. Jo, vlastně, je to pro ně úplně přirozený. Jakoby tady ten způsob přemýšlení je vlastně jim jako velmi vlastní. Neříkám, že je to napříč. Asi se to bude lišit podle různýho druhu škol a to, co už tady zaznělo, jako podle menších regionů a větších měst, bohužel. Je to pořád takhle, ale obecně to vidím optimisticky. Vůbec nemám takový to a ta mladá generace hrůza, naopak. Vypadá to podle mě skvěle. Já jako hodně s tím souhlasím, že já jsem to nechcela vzhledem skoro jako udržovat ten kontakt. Já si myslím, že já totiž to jsem zjistila, že stárnem tým, že jsem si raz povedala pri nějakom mladom člověku, že jíbo, to už je dost také liberálné. A jsem si hovorila, že aha, Katarína, tak asi stárneme, keď už jsme ty jakože ty umírněnější a ty jako, že to vlastně... tak povím to, ako to je. Což ale je vlastně dobré, mně to přijde dobré, že to aspoň teda jde správným směrem. No. A já sami směje teraz, no, tak čo mám povědět. Smějím se s tebou. Taky směješ. Super, máte ještě něco, co byste chtěli už zpomalit, totiž toho se blížíme, jinak strašně to ubehlo. Moc vám děkujem za strašně příjemnou debatu. V dobré, velmi příjemné feministické společnosti. A máte ještě něco, co byste chtěli nějak dodat, alebo kudně, urobte si nějaké promo teraz, jak potřebujete ještě. Alebo ještě můžeme urobit promo Tromocáskom a dvou docentky. Jako, ještě máme pár minut, takže reklamnou vsouku zneseme. Já teda úplně reklamu jsem udělala, doufám. Ale jinak se spíš jakoby setkávám v poslední době, ale nechci tady rozpoutávat další téma, když nemáme čas, s tím, že někdy jakoby ten odpor k těm feministickým aktivitám souvisí s tím, že lidé jako zmiňují, kam to bude jako spět, nebo kam to jakoby spěje tady tyhle aktivity, tak možná jakoby inspirace pro ty feministické aktivity nebo pro feministický aktivismus je, že ukazovat, kam to spěje k něčemu, co je vlastně jakoby fajn a co chceme. Že si myslím, že se jakoby lidé zbytečně jako bojí něčeho, co vlastně ten feministický aktivismus nechce. Tak amen. Ne. Tak to už se presúvame k tým letničiarom trošku na východ. Možno posledná, ja neviem povedať, či seriózne, alebo smiešne položená otázka, ktorú nám prišli od našich nejakých sledujúcich. A to je, proč sú v Brne samé falusy a ne vulvy? No, ja si myslím, že je... Mnohem důležitější otázka, proč Brno není město pro lidi, to jsme si psali i v té anotaci, je důležitější a proč jako
rodiče nemají dostatečně velký hodníky, aby si prostě jako tam vlezli s kočárkem. A teď, jestli dovolíte, si udělám promo na našou další akci. My jsme začali tento rok se Združenami taky jako jeden projekt, který se jmenuje Brněnské meze, a právě tím se zabýváme. Jak prostě to město reflektuje nerovnosti. Měli jsme na MDŽ, že jsme chtěli zrealizovat jednu procházku Brnem, která nakonec byla virtuální, ale pak jsme poukazovali na to, kde přesně v Brně můžeme vidět ty nerovnosti, jak se reflektuje a tak dále. Takže spíš jako, nevím, já bych chtěla prostě nějakou sohu, prostě nějaké významné ženy vidět v Brně, než prostě sohu vulvy, nic proti vulvy, ale... My jsme za vulvy. Ale taky za falusy, takže... Jo, ano. Nebo cokoliv. Taky za cokoliv jiného. Jo, prostě... Za lidi. Jo, a dneska jsme, ano, feministický povedat. Populismus. Feministický populismus. Já si taky protože si myslím, že to nemusí být jedin socha nějaké jedné významné ženy, že to může být aj socha, která má, jako může být abstraktná, může mít nějakou myšlenku feministickou, alebo prostě... Ale že to není nějaká neznámá dáma, která se dívá na nevím, na svůj vlastní obraz v jezeru, nevím, nebo něco takového. Takže takových soch je hodně v Brně, ale my chceme reální osobu. No, mě napadlo, že to jsme úplně jako vynechali aktivity, které byly právě zaměřené na to, že Brně chybí sochy žen, takže mně přijde, že fakt to feministické, aktivistické podhoubí je tady jako velké. Tak, tak. Tak pokud je to všetko, já bych vám ještě raz poděkovala. Ještě musím vám spomenout dvou docentky, protože ještě moc děkuji aj oni za organizaci celé feministické konference. Takže já to tu prečám, protože to patří Združenám. Je to super akce, je skvělé, že to nebyla jen jednorázová akce, ale stává se z toho tradice. Akce zajímavá pro celou republiku, říkají dvou docentky, a oni jsou docentky, tak to tak asi aj bude. Ale já si taky myslím, že to je moc fajn, protože to už je vlastně třetí ročník a už fakt se z toho stává akce, už o nás vědí aj v Prahe. Takže já jsem len teda nutila rituálně všetkých prislúbiť, že se to nepresunie do Prahy, lebo to si myslím, že je typické pre všetok aktivismus v Brně, že časom skončí v Prahe. Tak, ale myslím si, že toto je moc fajn akcia a že Združení jsou velmi tak podobně jako Nesehnutí zakorenené vlastně aj lokálně v tom Brně, což mi přijde fajn, že... Páči sa, my ďakujeme. Ďakujeme aj Nike, ďakujeme aj Kristíne. Lajkujte, šerujte Nesehnutí, Združení, Tři ocásky, Duo docentky, pomôžte mi, Noru. Ešte čo vás napadá? Ešte niekoho môžu lajkovať? Kľudne Ateliér telového dizajnu môžete lajkovať. Ešte vás niečo napadá, čo by sa mali spomenúť? Inak z Ateliéru telového dizajnu tam študovala aj Kača Olivová, ktorá s nami bude v nedelu. Áno. Áno, v nedelu, takže rovno môžeme si aj urobiť promo tejto akcii. A máte ešte nejaký odkaz? Ja vám kľudne nechám slovo. Kristýna, Nika? Ja bych jenom chtěla poděkovat tady za tu celou věc. A vlastně jsem si jako spoustu věcí zopakovala, zvědomila a uvědomila jsem si, že teďka po tom koronakrizovým propadu, kdy jsme se nevídali, tak teď je výzva se zase znovu propojit a více potkávat. Doufám, že to bude dít. Díky. Taky děkujeme. Já taky moc díky. Já myslím, že kdo poslouchá, že bude super, když bude sledovat právě různý feministické aktivity a kolektivy a organizace na sociálních sítích, ale i všude jinde. Ideálně na akcích. Holky, víc těší něče povedať? Dámy? Máme ženy? Vás rádi. Já to nechci moc rádi. Velké srdíčka posíláme. A... Nemáme rádi patriarchát. Nemáme rádi patriarchát. Měli jsme zmínit smrt patriarchátu. Takže to je pekná bodka a těšíme se, že se nielen s Nikou a s Kristínou, aj so všetkými sledujúcimi vidíme na letnej Femi Party. Takže zatiaľ zdravím. Ahojte, majte sa krásne. Ja.